Tak pojď, Václave, podíváme se ti na zoubek. Pozdravujte, Alenko. Aspoň uvidíme, jak se chová psychiatr na močidlech. Tady. Bojíš se? To víš, že bojím. Dobrý den. Dobrý den. Proto jsem se obrátil na kamaráda. No, posaď se. Hele, a co kdyby se kamarád obrátil na tebe? Prosím tě, ty máš taky nějaký potíže? Otevři pusu. Člověče, já trpím fixní ideou, že se někam řítíme. Jako lidstvo, víš? Co říkáš? Taky, že jo. Stačí si přečíst noviny. Mě ti kolikrát napadá, co se stane, až nám najednou dojde elektřina, benzín. Ergo, ty máš zubního kamene, člověče. A dole ještě víc. Propan, butan. To bude on. Člověče, to bude on. No já. To by se klidně mohlo stát. Nakonec by každý větší město vypadalo jako po výbuchu atomové bomby. Tak otevřít pusinku, pane doktore, prosím. Děkuju. Pak už by nebyly ani koně, aby dovezli lidem potraviny. No, to už přestaň chvilku mluvit, jo? Prosím tě, nemůžeš tu hubu víc otevřít. Neboj se, když to bude bolet, tak zvedni ruku a já přestanu. Já se s tím nehodlám smířit. Já ne. Co je? Já mám zvednutou ruku a ty furt vrtáš blbče. No, to musíš druhou, tohle já nemůžu vidět. Vypláchni si. Co proti tomu hodláš dělat? Ještě nevím. Jestli chceš něco na uklidnění, mám dobrý švýcarský prášky. Sám jsem si zobnul, než jsem šel k tobě. A pomohlo ti to? Ne. Sestro, chlumský fleče. Člověče, já si říkám, že se lidstvo nepoučí z historie. Vždyť tady všechno už bylo. No, neboj se. Energetickou krizi tu už zažili starí Egyptěni. Vykáceli si všechny lesy a pak nemohli dělat měď, poněvadž neměli čím topit. Vypláchni si. Člověče, já myslel, že už se vrtá bezbolestně. Ta civilizace váhy Chejjalova. Co říkáš? Za hovno.